Experimentuji s plotrem. Mám tady připravený svou repliku alfigrafu, do které založím prázdný papír. Třeba tak. V rámci experimentování už jsem pokreslil všechno, co se pokreslit dalo. Tak, aby pero bylo v levém dolním rohu. Resetuju plotr. Pomocí ovladače najdu kousíček od okraje. To je pro jistotu. Tak. Takže, co to umí? Tohle je replika alfigrafu. Mechanicky o něco přesnější. Se sériovým portem. Umí interpretovat 4, 5, 6 nejzákladnějších příkazů HPGL. Jinak funguje na stejném principu jako originál Alfy. Převod pomocí vlasce, který je napnutý, a navíjením vlasce se posouvá pero v X ose a otáčením řídelky pod papírem se posouvá papír v Y ose. Takže principiálně je to stejný jako originál Mercurovy Alfy. Mercury tam použili taky, ale většina součástek je mnohem přesnějších a s menšími tolerancemi. Výsledné kresby podle toho taky vypadají. Umí to lépe. Co se mi teď povedlo, je dokončit ovladač pro tisk pomocí HPGL na ZX Spectru. Takže já načtu load HPGL driver. Ovladač se inicializuje pomocí pouk 6159. Můžu měnit velikost písma, výchozí je 4. Což je tato velikost. Mnoho různých experimentů. Já zkusím písmo větší, aby na kameře bylo něco vidět. Takže pouk 6159 čárka, řekněme 8. OK, inicializujeme plotr. Print. Hello world. Plotr si najede na první řádek. Trošku podložím papír, aby neplandal moc. OK, fajn. Zkusíme rule list. Plotr kreslí, chová se přesně tak, jak očekávám. Co je zvláštní, je to, že jsem použil písma pana Hershyho, která zveřejnil v roce 1967. Z nějakého záhadného důvodu tato písma dosud na ZX Spectru nebyla používána. Pan Hershey v roce 1967 vytvořil sadu písem pro tiskové stroje Linotron, které osvěcovaly film pomocí kreslení paprskem na stínítko CRT obrazovky.
A všechna jeho písma jsou složená z úseček a počítají s konstantní šířkou stopy, což se ideálně hodí pro kreslení perem na papír. V tuto chvíli mám v ovladači písmo Romans, protože se nejlépe hodí pro neproporcionální tisk. Ale zkoušel jsem tisknout i jinými písmy. A jde to velmi dobře. Jenom ta písma nemají všechny znaky pro ZX Spectrum. Do písma Romance jsem některé znaky upravoval, dokresloval. Konkrétně z těch dokreslených znaků copyright, britská libra, dej máme tady, semigrafické znaky, malé M bylo o něco širší, než je vhodné. Drobné detaily. OK. Tak už máme snad vytištěno, ne? Ještě jeden řádek. Ovladač na ZX Spectru, tak jak to dělají všechny ovladače, odchytává data posílaná na kanál 3, kam lze posílat výpisy nejenom pomocí LList a LPrint, ale třeba pomocí příkazu CAT nebo list v TRDOSu, který pak vypíše obsah diskety. TRDOS 5.0.5 v české verzi je pro ten účel opravený, aby neposílal hlavičku každých 24 řádků. A některé TRDOSy to dělají špatně. Nicméně jde to, obsah diskety se dá vytisknout na papír. OK. Tak, zkusíme třeba pro změnu jiné písmo. 61.5.9, čárka 4, což je písmo výchozí, list, pošlu tam jenom poslední řádek. Ukončíme tisk 61.500. Otr si najde na souřadnice 0.0. A ještě ukážu, jak se tiskne pomocí písma Script C. Ukázalo se, že písmo Script C nemám na disketě, protože jsem smazal starou verzi ovladače, takže teď načítám novou. Ovladač má nějakých 7039 bajtů, což není úplně málo. Horko těžko se spolu s ovladačem vejde do paměti větší BASIC, protože RAMTOP je potřeba nastavit na 58 000 zhruba. Tak, máme ovladač. Já si pro jistotu ovladač uložím na disketu, abych ho nemusel znovu načítat z pásky. DRB, pomačka S, potržítko S.
58 tisíc, čárka 7041, tak mi to říká PlayTZX. Že PlayTZX přidává 2 bajty. Fajn. Return. Teď máme ovladač. Můžu zkusit spustit. Podíváme se, jakou mám velikost písma výchozí. Jenom tak, 4. Takže dáme, řekněme, ať to stojí za to, pořádně velká písmenka. Třeba 12, 16, už je skoro moc. 16. Takže print. Papír máme vložený. A potřeby měl najet pouze na horní řádek a neudělat vůbec nic. Takže jsem nenechal nic vytisknout. Takže zkusíme list, řádek 60. Velkým divoce ozdobným psacím písmem. Velmi velkým písmem, přehnaně velkým. Ale aspoň to bude lépe vidět na kameře. Mít něco takového v době, kdy na trh přišel ZX Sprinter, tak by to bylo rozhodně zajímavé. Písmo skript by rozhodně slušel proporcionální tisk, leč to se pro Basic moc nehodí. Takže vysuneme stránku, odpojím magnetofonový vstup. Tohle je výsledek tisku z Basicu na ZX Spectru pomocí fontů pana Hershiho. Jiný experiment nejmenším písmem, nevím, jestli vůbec bude na kameře vidět. Tohle je písmo na mém plotru s krokem 2.
chyba, kterou jsem způsobil vypnutím plotru. No. Písma samozřejmě nemusíme jenom tisknout, různě i prohlížet. Napsal jsem si velmi jednoduchý prohlížeč Basicu, kterému je nejprve potřeba na řádek 25 podstrčit na řádek 20 podstrčit adresu písma. Jsem si tady někde poznamenal 59113. A mělo by to zobrazit zavináč. OK. Je úplně vycentrovaně, protože nemám nastavený správný offset pro toto písmo. To třeba písmeno A. Vejde-li se na obrazovku. Nebo číslo 8. To je asi vše pro toto video.